Paní Marie Marková se narodila 29. května 1934 v Rybné nad Zdobnicí. Sestra je o 5 roku mladší a brácha byl o 7. Marijina maminka Anna pracovala jako švadlena. Tatínek František byl kovář. Šili jsme si panenky, na ně jsme si šili hadříčky, protože maminka nějaký ty ostřičky nám dala. V Rybné nebyla škola. A do té nejbližší to bylo opravdu daleko. Chodili samozřejmě pěšky. My jsme museli těch 7 kilometrů ze školy 3/3 jsme šli lesem. Ke květnu patřilo každoroční recitování básní v kostele. Účastnila se ho i Marie. Mária přesvatá, květy i poupata, nesem ti na důkaz lásky. Tvými jsme dítkami, ruku měj nad námi, stírej nám slzy a vrásky. V květnu 1945 ale všechno neprobíhalo tak, jak byli zvyklí. A tak naši, která šli domů a já do toho kostela, jenomže přišli domů, barák měli obsadený Rusama. No a já jsem se bála domů. Po válce se celá rodina odstěhovala do pohraniční Lipky u Králík. Tam začali hospodařit na statku po odsunutých Němcích. Soužití sourozenců nebylo vždy růžové. Včely na my tam měli se segrou kočárky. Pak jsme měli takový dva pejsy podvraťáci, my jsme je vozili. A brácha nám vždycky kočárky obrátil. V 19 letech se Marie vdala a s manželem se odstěhovali do Liberce. Na dobu normalizace má Marie poněkud neobvyklou vzpomínku. S rodinou se jí podařilo procestovat západní Evropu, ale soudruzi samozřejmě nedovolili odjet všem a tak syn jako pojistka zůstal doma. Marie vzpomíná na dostatek všeho zboží. A kdepak my jsme se báli tam něco přehrabovat. No a teďka ty regály plný. Letos bude Marie Markové 89 let a žije v Liberci. Má 2 děti, 4 vnoučata a 3 pravnoučata. A my jim moc děkujeme, že nám vyprávěla svůj příběh.